Ferdinand Hlavsa, SLO Dukly Praha a zároveň také pěší fotbalový turista Dukly Praha, jestli to tak můžu nazvat. Moje maximum bylo, když jsem šel z Hradce Králové do Karviné, těch 250 km v 6,5 dnech. No, jak tipuješ dnešní zápas s Bohemkou? Doufám, že zvítězíme. Můj tip je, že to bude dost těsný a vyrovnaný, ale věřím v vítězství 1-0. Jakým způsobem se ta Dukla vyvíjí? Došlo k nějakým změnám? Tak těch změn se jako událo strašně moc. Přišlo 17 nových hráčů, celý nový realizační tým, majitel. Tak dneska jsme chystali například choreo, který tady můžete vidět už pomalu nachystaný za mými zády. Přichodí víc lidí, i na výjezdy jezdí dost lidí. V Karviní nás bylo 30, ve Zlíně nás taky bylo 30, což jako nebývalo zvykem, i když to je docela nízký číslo. V minulosti nás tam bylo třeba jenom 10 maximálně. A jako lidi jezdějí, lidi chodějí, lidi fandějí, takže jsme rádi a věřím, že se to bude dál a dál rozrůstat. Ať se daří.